hrajeme znovu za seržanta Blackburna. První cíl je bytový komplex Coir. Vidíte občas takový zvuk, ale já mám vybitou myš, tak si ji musím nabít. Jo, hrajeme za Blackburna do prčic a máme minomet. Sebou, vpravo. Wow. Wow. Tak to někdo schytal teďka. Chudák. Jak si mu... co to říkám? Minomet můžete používat i v multiplayeru. Pokud se budete dívat na moje video s multiplayer Davamant Peak, tak uvidíte, na co slouží takovej minomet. Je to účinná zbraň, je to něco jako granátomet, jenomže stojný a má větší dosah. Ale jinak je to slušná věcička. Tak teďka budeme střílet, ale světlice. Foj. Zelená. Běž. Až přelezeme, tak vám něco řeknu. Tak, už jsme přelezli. Zbraň máme Scar H. Myslím si, že s přiblížením 3,4. Má to zásobník na pouze 21 nábojů. Většinou se vám to přebije jenom na 20. Což já nechápu proč. Pak máme brokovnici 870M. Pak máme v sobě taky už trošku kulek. Zjistili, že jsme tady. A tam hodím pár granátů. Ta světlice mě trošku omračuje. Pojďte, hoši, pojďte, dobře. Oni používají zbraně G3A3 nebo KH2002. Ale většinou to je G3A3. Tu brokovnici máme i s laserovým zaměřovačem, který já si můžu pomocí tlačítka T vypnout, ale já to nebudu dělat. A navíc 870 MC, myslím, že to je ještě k tomu, budu používat až při boji na blízku, protože tady by to bylo úplně zbytečný. Ještě tam je nějaký debil, jo. A nebo taky používají UMP 45, což je zbraň osobní obrany. Má náboje taky pouze na 20 nábojů, ale je silná a rychlá. My to musíme obcházet. Nebo taky používají AK-47, ale to představovat nebudu, to doufám, že všichni víte, co to je. Mě nám nějaký debil dává do těla. To asi tenhle. Děkuju, že jste se aspoň ukázali vy dva, vy tři. Do prčic. To nechci schytat. Granát. Přebijeme. Jo, jednou jsme tím granátem zasáhli, to je lepší než nikoho. Cípni, no konečně. Teď jsem mohl použít brokárnu, ale já jsem si to uvědomil pozdě. Tady nějaký ještě magor. Laser slouží něco jako zaměřovač, ale abyste mohli střílet od boku.
Dva granáty, to už by neměl nikdo přežít. No hora. Jo! Ten hořel, takže já jsem si zbytečně vypotřeboval náboj. Dobrý, pojďte hoši. Já se sám bojím. Tam je nejspíš... Jo. Ne, to je pračka, já jsem myslel, že to je lednička. Vpravo čistý, vlevo taky. Pojďte hoši. Za ten zvuk se omlouvám, mě furt někdo otravuje kvůli nějakým blbostem. Ale jsem rád za každou blbost, hlavně na YouTube, co vy mi buď napíšete nebo řeknete. Do prčic. Oh, tak to jsem nečekal. Pojď. Tohle myslím si, že byl headshot. Čistý. Čistý. Dobrý. Nastoupíme do Humvee. Musíme počkat, než se tady ten debil rozhodne, že pojedeme. Už jedeme? Kam jedem? Taky se mi zdá. Aha, tak to... Ale v tom tunelu jako budeme dost nahraný, si myslím. Nebo bychom měli být takhle. Čekal jsem, že nás to skipne až úplně před to místo určení. Právě jsem dobrovolně souhlasil s tím, že vlítnu do léčky, já si taky myslím, protože tady jsme dost na ráně. Oni můžou střílet ze zhora, tady z těch, kde by to šlo se otočit, tady z těch prostě chodníků, co jsou nahoře. Jsme v Teheránu, kdyby někdo nevěděl, myslím. Já jenom zkusím říct, že tuhle mapu, tady vidíte Teherán Highway. Teheránskou dálnici. Tuhle mapu, jinak udělanou samozřejmě, najdete i v multiplayeru. Jsou tam různý módy, stejně jako je tam Rush, tak je tam Conquest, tak Conquest Large, myslím, že tam je. Všechno tam je, všechny módy, myslím. Ale je to mapa jenom pro pozemní jakoby pěchotu, žádný vrtulníky, nic. To bylo jenom tak, co jsem všechno chtěl říct. Hele, už tam čeká. To nebyla střelba do vlastních řad, nebude tolerována. Vždyť jsem ho teďka oddělal, to RPGčko, ty vole. Motherfuckers. Pojďte, hoši, pojďte. Jdeme, kampo, jdeme. Spravím si Bronxnu. Jdete? No jdete, ale tlačíte se mi do cesty ještě. Hele, já chci projít. Jsme asi moc velcí. Běž, Montézy, běž. Tyhle... Pozadku bych tam byl rychlejš než ty. Oni jsou nad náma všichni, takže ale... Běž, kampo. Tak dík, že z něj pustil. Čistý. Čistý. Hoši. No, skočil jsem ti na hlavu. A tady je to nezabije, to se nemusíte bát. Oni mají M16A3 a bazuku. Všichni, ne, ty máš... Je, jak se jmenuješ? M240...
B3, myslím. Je to lehký kulomet takový. No, s nožíkem na ně, jasně. Už jdou. Můžem si vzít PKP Pešeng, což je druhý lehký kulomet, ale já nechci. No, vidím, že mě k tomu musíte donutit. Máme dost návojů, to se nemusíme bát. Dopr! Čic. Nejsem tady. Tohle fakt, na cokoliv to zamíříte, to porazí. V multiplayeru taky. Asi nabiju. Ještě máme 206 nábojů, takže musíme za chvilku najít bednu s nábojema. Jsme silný, tak tam vyskočíme. No, jsme. On je silný. Tady je dost nebezpečný místo nahoře, tam jsme snadný terč. Ty světla bych měl asi odbouchnout, ale jsou moc daleko. Tohle není jako skarhá, že musíte po 20 nábojích, tedy po asi přibližně 2 kilech, zase přebíjet. Jsme za autem. Hezký stíny. Jsme za autem, tak doufám, že žádný rakety hoši. Musíme nabíjet. Doprčit granát. Sípněte hoši, já chci ty světla. Granáty taky nemáme. Brokovnici máme, ale nemáme granáty. Oni ani nejdou, aha. V další misi, nevím jestli zrovna další, nebo až přes příští misi to půjde. A bude to jeden z úkolů vlastně. Protože tady tohle. Jsem zvědavej na další checkpoint, co se stane. Do prdele! T-90A tank! Ty vole. Jako co bys mohl voják proti tanku, skoro nic. Do prčic. Hoši, pojďte! No a ty, musel nás trefit přesně. Fakt, proti tanku bysme neměli žádnou šanci. My žijem. No já vidím, já jsem v poho. Ty vole. To je velmi skvělé. Za chvilku vám řeknu, proč se směju. Jsem v poho. Taky bych odsučil prejď. Ale ten můj smích jako... Možná ho někteří z vás nepochopí. Ale zrovna jsme dostali zbraň... Počkej. M4A1, kterou jsme předtím nikde nikdo neměli. Ale já jsem ji normálně najednou rychle dostal. Nebyla tam prostě nic. Máme i zaměřovač 3,4, takže vidíme docela dobře. Čisto. Oni. Tank? Do prdele. Neměl bych se ukazovat. Raketa. Ale nevím čí. Burn, motherfucker. Schoř svině. No, s tou sviní si nejsem jistý. Jsme Ježíš, umíme chodit po vodě.